Krásný dobrý večer ještě jednou, ahoj ahoj, vítejte u prvního dílu Detroitu. Na tuhle hru jsem se opravdu strašně moc těšil a předtím předcházelo strašně moc věcí, které nás nenechalo tuhletu hru spustit, takže konečně, yes! Je to tu Detroit, nádherná věc. A my se jdeme podívat na to, o čem tahle hra vlastně je. Audio language je asi jasný, to bude angličtina, 100% text language. Uděláme si tam teda ta čeština v defaultu, doufám, že ano. Češ. Titulky zapnu to, ano. Velikost titulku si dáme... Já dám malé, aby byly vidět tady v rámci tohohle toho. V rámci... streamu, dám malý, jo, asi. Tady právě ty spoilery úplně moc nejdou udělat, protože těch konců je tolik, že uvidíme, jak to bude. Uvidíme, jestli budou třeba delší texty, ale necháme si střední. Please adjust your screen settings. Tak, tohle potřebuji vědět po vás, to znamená, vy na streamu mě řekněte. Super, Rodi, díky moc za tip. Nechám to asi takhle. Tohle je fajn. Aby to nebylo moc to. Vidíme trochu neviditelnou. Počkej, trocha neviditelná tady není. Zcela neviditelná. Zcela neviditelná by měla být tak akorát. To je dobře. Jo, nechci úplně, aby to bylo úplně tmavý, strašně moc. Myslím si, že necháme těch 0,10, to je tak akorát asi. Super. Jdeme na to. Thank you. Now select your profile. OK. Dáme si bezstarostnou nebo náročnou. Chci se plně ponořit do příběhu s pokročilým ovládáním férové výzvy, v nichž chyba může znamenat ztrátu postavy. To rozhodně nechci. Chci se soustředit na příběh s jednodušším ovládáním méně náročné výzvy s nižšími šancemi na ztrátu postavy. To chci, rozhodně chci. Chci jít po příběhu a chci si to dneska užít, takže rozhodně bezstarostnou. You are now ready to begin Detroit. Remember, this is not just a story. This is our future. Super grafika. Luxusní grafika. My hrajeme Detroit, yes! Možná zkusím tomu vleč. Thank you.
Určitě dneska hrajeme do 2 do rána 100%. Jo, jenom se tady zžiju s ovládáním. A gamepad asi bude v tomhle tom případě lepší. Proč jsi mě sebral? Sebral? Levý? OK. Jsi mě zachránil? Tohle si fakt dneska užiju jako film teda, jo. Omlouvám se, že asi nebudu úplně moc mluvit. Myslím, že titulky jsou vidět. Možná se dáme i ty větší, uvidíme. Chování dvěnta, myslím, že šok a deaktivační kód. OK. Do you know its name? I haven't got a clue. Does it matter? I need information to determine the best approach. Has it experienced an emotional shock recently? Listen, saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. Podíváme se. Hlavní nabídka. Možnosti. Obraz. FPS si necháme na 60. Kvalita obrazu dáme ultra, uvidíme, jestli to pomůže. Tady máme hloubku pole vysoké, to nepotřebuju. Rozmazání při pohybu taky nepotřebuju. Jinak OK, použít X-ko. On to Connor i streamuje na Twitchi, pecka ho vidět. Cože? A co jsem to chtěl ještě? Jazyky. Tady titulky, střední. Ne, tak střední jsou akorát, dobře. Ano. Mně přijde ta grafika jako skvělá? Nevím. Uvidíme. Dobře. Já neumím tlačítka, aha, tak já to asi budu hrát na... Já to asi budu hrát na tom. Jasně, já to asi budu hrát na myši teda, protože... Já neumím ty tlačítka. To je real člověk. Je třeba udělaný do hry. Jo, vlastně to už vím, už si vzpomínám. A teď?
Jasně, sebral zbraň, OK. To je všechno? Víc nevíme? Jo, kameru akorát můžeme. Přemýšlím, že jsi mi to teďkom jako nějak tady motá ty. Motají ty věci s... gamepadu. Právě jsem odpojil. Furt to tam mám, safre. Šance na úspěch 51, OK. Sebral zbraň. Musíme to udělat velice rychle. Tady tohle úplně asi zlobí, no. Dítě neslyšelo střelbu. To je dobře. OK, Android se jmenuje Daniel. Počkej, co bylo tady? Užívám gamepad a myš zároveň, jo, což je takový divný, ale zatím to funguje. OK, já vím, že to bude asi na díl, že to prostě zkusíme vyzkoušet jednou, jo. Policista zásah jako první, OK. Prostě pravé srdeční komory v těch, aha, vnitřní krvácení. Anthony. Co se stalo tady? Polovnatý slovek, on je pouze jedna střela. Hustý. Tohle kombinace divná. Policista střel devianta. V
Rukojmí bylo svědkem střelby. Počkej ale. Aha. A ono pak zastřelil. Znamená, že aha, on měl holčičku, ona mu říkala, jakože nestřílet. On se zastavil. Namířil na něho zbraň a ten ho postřelil. Postřelil ho znova. Jo, já musím otáčet, aha, já musím otáčet ještě myš, jasný. A tady leží ta zbraň. Fajn. Chápu. Já jsem to nehrál, jo, takže ty začátky budou pro mě důležitý. Tím pádem víme, kde leží zbraň. A tím pádem to teda zkusím hrát na tom gamepadu, no, ale je to teda pro mě trošičku. Máme zbraň. Sebrat, vrátit. Vrátit. Já zase... Další policista. Nic, tak já jdem ven. Čerstvá modrá krev, server Android poškozen, aha. To je jasný, že on ho postřelil. Jdeme na to. Super. Don't come any closer or I'll jump. Drsný. Listen. I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software. No. It's not my fault. I never wanted this. I love them. You know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. I know you and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong. She lied to me! I thought she loved me. But I was wrong.
To je prostě super film. I can't stand that noise anymore! Tell that helicopter to get out of here! I don't think they'd listen to me! You have to trust me, Daniel. Let the hostage go and I promise you, everything will be fine. I want everyone to leave! And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt. I don't want to die. You're not going to die. We're just going to talk. Nothing will happen to you. You have my word. Okay. I trust you. Oh. You lied to me, Connor. Sičáci. Mise už úspěšná, tady. Oh. Já vím, Rody, já tohle to znám ještě. Nice. Můžete si se problém cesty, kterými jste se vydali, ty, které se čekají na proskoumání možnosti, které jste zpřístupnili z každého uzlu, můžete získat body, které lze utratit v bonusech. Vzhledem k povaze hry nejsou v rámci kompletace vývoje gramů, některé uzly zakončeny počítány. OK. Ostřelovači zastřelí devianta. Těch konců je strašně moc a všechny vlastně jakoby jdou zjistit, jestli se jakoby dá. Statisticky světa, posunout, přiblížit, pokračovat. OK. Přepnout, kolik procent lidí na světě volilo, co ty. Jo. Teď to někde vidíš, jo, statistiky světa. Statistiky přátel. Statistiky přátel, 50% to udělal stejně. Jak to, že jsem dal odmítnout, odvolat vrtulník? Odmítnout, odvolat vrtulník. Já jsem dal přijmout. Já jsem dal Ačko, to je blbost. Rozhodně jsem chtěl, aby vrtulník odletěl. Ale dal jsem Ačko, chápeš, mačka, jsem Ačko. No, tak dobře, no. Tak to bude ještě sranda s tím gamepadem, teda. Ale mačka jsem Ačko, chápeš, jo, takže to ještě to. Já vím, co řekl, proto mě to, já jsem to nechtěl komentovat při tom příběhu, jinak jak tady Rody psal, že budu dávat jakoby na to, co píšete vy v chatu, vy už jste to třeba hráli, nebo jste to viděli, takže já určitě nebudu dávat na tu možnost, protože někdy to funguje tak rychle, že určitě bych jako nechtěl a já tu hru chci opravdu hrát tak, jak ji chci hrát jako já, takže 100% se tohle co s tou nechci vydat. Nevím, jak to funguje teď, kdybych to chtěl hrát znovu, jestli mám dát pokračovat, nebo hrát znovu, nebo jak to je. Určitě, Dave, určitě. Máš to prohozený, to nevím, já tady mám přímo Ačko, já mám A, B, X, nevím, podíváme se na to. Máme pokračovat, uvidíme teda. Tady vlastně končilo demo. A to je jediné, co si pamatuju. Ano, jde to hrát znovu s jiným výsledkem. Můžeš hrát prostě, dokud ty výsledky nezeženeš všechny. Ale nejsem si jistý, jestli to nebylo jenom v tom demo. Ta grafika je úžasná. This is the top of the range household assistant. It
cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. 200 languages and dialects. And handles the kids' homework. Elementary school update. Good afternoon. Can wow. I help you? Please. Honey, it looks amazing. This is exactly what we need. How much did you say it cost? At the moment, we're doing a special promotion. This entire range. It does absolutely all the work around the house. Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, it switches to surveillance mode and contacts emergency services if there's a break-in or if it detects smoke. Excuse me, how much is that one over there? The NP-800 is slightly more expensive, but it has many other functions. Come along and I'll show you. I don't like this guy. There it is. It was a bit difficult getting it back in working order. Okay. It was really messed up. What'd you say happened to it again? The car hit it. Stupid accident. Oh, I see. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind. That'll be fine. Okay. Did you give it a name? My daughter did. AX400, register your name. Kara. My name is Kara. Okay. Dobře, Dave, díky za info. My jsme vlastně předtím hráli jenom demo, takže tam jsme hráli vlastně pořád dokola jenom ty možnosti u Jirky na streamu a jak říkáš ty, teď si to prostě odehraju s tím, že nemám možnost se vrátit zpátky a chci vědět prostě, chci to dohrát, takže nebudeme se nějak vracet, nebudu litovat svého rozhodnutí a udělám to opravdu podle srdce, podle toho, co mě můj mozek říká, první věc, nebudu nad tím špekulovat, nebudu si říkat, co by se stalo, kdybych dal tohle nebo tamhleto. Budu to dávat prostě tak, jak kdybych v té situaci opravdu byl a na první dobrou udělám to, co uznám za vhodný. To jenom, abyste věděli, že to opravdu chci, abyste věděli, že budu hrát tak, jak kdybych opravdu tam reálně byl. Ta grafika je nádherná teda. Ano, celá tahle hra je udělána podle snímačů na obličej z reálných herců, to víme. Ta hra je stará, jo, to už, já to hraju jakoby fakt po x vlastně jakoby dohrání už několik streamerů a youtuberů. Ale nikdy jsem to nehrál, nikdy jsem to neviděl, tohle vidím poprvé, takže za mě je tohle to prostě zážitek. Si to vyzkoušet. A v podstatě dneska opravdu nachystejte si kafíčko, chipsy, co chcete. Prostě tohle bude jeden velký film, dokud to nedohrajeme. Taky super, Davide. V tom případě, jak říkám, uvidíme. Jak se rozhodnu, jak se budu chovat a tak. Would you like to go home now? Yes, Rose. Yes, I think that's enough for one day. Here. Let me help. Jo, tohle funguje jako pauza, ale ukazuje mi to. Jakoby GPS navigaci, OK.
To je jasný, ne? Human music. And I'd love to hear. Hraju. Vydělávám těžký prachy tady u fontány. Pěkný. Vyzvednout, ok, Belling Paints, Belling Paints, tady. Identification verified. Robot předává zásilku robotovi, ok. Here is your order number 847. That will be $63.99. Please confirm payment. Payment confirmed. Transaction complete. Nevím, co myslíš to zasekávání, si myslíš tohle? Tohle, to dělám já, no, dělám to ovládačem, jakoby. Já jako malíř tenhle shop miluju, ten je, jak je rozstříděný, ukáž? Ale jo, to je pravda, to je, je to krásný. Jo, už to vidím, ale mi se to seká taky, jo. Já teda upřímně asi půjdu do nižších detailů, nevím, jestli to bude mít takový vliv, ale měl jsem nastavený obraz prostě na... Na vysoké, dáme tam vysoké. A necháme to tak. Nejdřív zjistím, jestli to má vliv. Myslím, že ten rozdíl až takový nepoznáme. Ukaž. To bude asi lepší, no. Tak, kam máme jít? Tady je. 67 metrů. Daj, prostě to... Android parking, to je hodně hustý teda. Tady si zaparkuj si svého androida. Se stávkuje. Odjet autobusem domů, OK. Teď se můžeš koukat z toho na nějakýho. Bankomat, když se platí mrknutím androidem, zajímavá otázka, Tome. Ale tak asi jsou potřeba vždycky. Ne každý má na to, aby měl androida, zase na druhou stranu, víš? Ty bláho, to je drsný.
vzadu tam namačkaný to jak, ale jako víš co, to je nejhorší, že vlastně celý ten for je vlastně v tom, že ty roboti mají lidský hlavy, jo? No právě není maso, že jo, to je právě to, Marcus odjel autobusem, OK. Jo, že to nejhorší na tom je, když ty lidi vymyslí roboty, OK, to je v pořádku, proč ne, roboti nám můžou usnadnit práci, všechno, ale proč ten robot musí vypadat jako člověk? V ten moment začínáš přemýšlet nad tím robotem jako nad člověkem a je ti ho líto, protože vidíš člověka. Vidíš namačkaný roboty v kufru, jak říkáš ty uložna masa, ale je to robot, je to kus plechu, kus počítače, který nějak funguje. Kdyby měl hlavu androida, takovou tu plechovku s modrým pruhem, tak prostě nebude to tak fungovat. No jasně, to je přesně ono, jo? Že nechceš prostě, aby... Ale jako, když se podíváš na Star Wars, tak to není o Terminátorovi, ale když se podíváš na Hvězdní války, tak prostě tam může být normálně roztomilej robůtek, který ti bude uklízet, že jo? Nemusí to být vyloženě hnedka maso, jo, kůže, realistický, prostě jasně, ale oni to převedli do toho. Hafrone, ahoj! V lidské podobě spíš jde o to, že to lidi určitě využívají nejenom jako... Že jo, je to jakoby parťák, je to přítel, někdo to používá dokonce i jako... Prostě i do osobního života, že jo, takže těch věcí je... Tam se staví dálnice. Mají kolečko, jsem android, to lidem jako stačí. Jo. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it? Yes, Todd. Get started down here, then you do upstairs. Ten je velice příjemný. Trošku se mi to seká, jo, takže se omlouvám, ale je to asi docela dost náročný a to, že to ještě streamujeme. Bezokladné úklady, volitelné úklady. OK, musíme udělat... Bezokladné úkoly musíme udělat, jinak bude průšvih. 100 pro. Takže jdeme na to. Pozbírat odpadky, OK. TV on. To je pecka, tyjo. Maybe. Depends on what you need. Yeah, I can get that. Uklid je sranda. Ne, ten úklid ti prostě má dávat ten pocit té bezvýznamnosti absolutní, jo. Zahrát, nepotřebuji vidět pěknou zábavu. Jasný, Hafrone, v pohodě. Já jsem právě si myslel, že už tohle všichni lidi jako hráli a viděli.
Takže jsem se do toho právě pustil až po odehrání všech. Taky jsi to nehrál ještě. Jo, levý, počkej. Levý. Autobus, ok. Ne, ještě jsem to nestihl, vychází moc her. Tak to jo. Trošku tichá domácnost. Alice, ok. Android se usmál. To mi řekej, jo. To bude asi lepší Android, než mám já v telefonu. Kara! Yes, Todd? Bring me a cold beer! Right away. To je krutý svět toto. Start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Přemýšlím, kde takovýhle borec vezme prachy na to, aby měl takovýhle androida. Účtenky, či co? Není lepší, když je ticho, že, čověče? A tyhle stavy v těchto hrách jsou jako fakt drsný, no. Uli, postel, jasný, dobře. Radši uděláme, co máme. Je to prostě takový, jako... Hraju to tak, abych to udělal, jo, takže... Jsem Android, budu dělat svoji práci, ale rozhodně počítám s tím, že se za chviličku... to je takový mini tutoriál, když tak vezmu. A, viděli jsme Alice. Mini tutoriál, jak se pohybovat, jak fungovat s věcma. Kdy nepořádně vyvětrat místnost, vyvětráme místnost teda. Jo. Nebudeme zapínat televizi, nepotřebujeme zapínat televizi, uklidit. Jak ti to nenápadně ta hra prostě ukáže, že máš se jít pro něco podívat, na něco podívat prostě, jo? Je hustý. A my budeme dělat, že jsme poslušný robot, jako zatím, jo? Kde to bylo? Tady.
riziko poruchování. Super. Wow. Pistole. Ne, tak už mě to trošičku začíná jako děsit. Mají ráda nebo roboti to mají naučené? Já právě nevím to jméno, to je zvláštní, že? Nic, víme každopádně, kde je zbraň v tom. Uklidíme, co máme dělat. Uvidíme, jestli nám to pomůže. Aspoň třeba něco najdeme. Tady se bagruje. Podíváme se na tu Alice teda, jo. Uklidit. Všechno uklidíme. Ať máme čistý svědomí, že jsme udělali všechno, co máme a zbytečně ho nenaštveme. Fajn. Vytřít podlahu ještě. OK. AB už vím, kde je, ale XY si pořád pletu, jo. Fajn, jdeme za tu Alice. Just want to tidy up your room a little. I only need 2 minutes. Is that okay, Alice? Neodpovíš? Okay. Za oknem je parapet. Dobře. Víme, kde je zbraň a víme, kde je parapet za oknem. Tak to bude docela síla. To trošku vypadá na nějaký útěk dopředu. A to teda jako si spojuju sám sobě, ale říkám vám, co prostě mě běhá hlavou, jo. Kreslí na zeď, OK. Podívám se, co má za knížky. Hej, proč se mi to pořád tak seká? Myslíte, že to má vliv grafika? Jako dám si obraz a zkusím teda automatická detekce. Doufám, že to nebude. Uvidíme. Alenka v říši divů. To je zvláštní, tyjo. To je fakt zvláštní. Žádná akce? Počkej. Uklidit to důl v pokoji. Jo, tento důl v pokoji ještě musíme uklidit. Nebo bude fakt zle. Uklidit nepořádek, uklidit to jdu v pokoj. A kde, co mám ještě tady? Co mám ještě tady uklidit? Aha, tady ještě. Co jí to probliklo tady na hlavě? Oranžová. Všechno je uklízené. Promluvit s Alicí, OK.
Tohle bude fakt hra na dlouho, ale věcně přátelsky, zkusíme přátelsky. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. Your father said you chose my name. Kara, it's nice. How did you choose it? You're very quiet. I hope I don't scare you. What? Klíč? Okay. Počkej, to dám nové pokyny. OK. Akorát se podívám teď, když je pryč, tak se podívám, co je tady. Když máme klíč. No jasný. Maminka. No super, to je, to miluju tady tyhle ty věci. Ty bláho. To jsou já přece. Červená. O, problikla červená na chvilku. A už to víme všechno. A už to víme úplně všechno. Tak to bude drsný. To bude drsný. Takhle hnedka ze začátku. Počkej. Tady mě to zajímá. To zabil maminku? Ne. Nevím úplně si maminku, to ne, ale určitě je tu Karu. Tady tuhletu. Ale kdo ví, no? On říkal, že to byla autonehoda, že jo? Ale on ji prostě rozbil. I know what you're thinking. You think your dad's a low life. Huh? Fucking loser. Can't get a job, take care of his family. Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up. I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me! Tohle je strašný. What am I doing? I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. To jsou hrozně silný příběhy, tohleto. Fuj. Teď to tady máme. Kara vidí zbraň. Kara najde unikovou cestu. Promluvit s Alicí. Alice dává Kaře klíč. Otevřeli jsme si to všechno, jsme tady dokončili. Jdeme dál. U těch další titulků jsou, jo, to nevadí. Jak koukám, tak ty titulky nejsou úplně až tak strašně důležitý.
ten příběh to docela vystihuje sám o sobě a ta angličtina není tak strašně složitá zatím. 2038, no, zajímavý. Odložit balíček, OK. A promítá se to takhle jakoby napříč těma androidama po tom městě, OK, chápu. Postarat se o Karla, probudit Karla v horním patře, tak jdem na to. Nahoru. Počkej. Co je tohle? Vozíček. Výborně. Good morning, Carl. Good morning. It's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. I did go to pick up the paint that you ordered. Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything. Show me your arm, please, Carl. No. Carl. Thank you. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going. Okay. I'll take you to the bathroom now. Oh. Je to skvělý. Nebude to úplně moc... moc ukecaný stream, jak si všímám, ale... Rozhodně... Tahle hra bude stát za to. Ať už se budete dívat nebo ne. Tohle vypadá na docela dost zajímavý film. Plus ta grafika samozřejmě, která tomu dodává prostě tu realističnost trošičku. Odvez Karla, k jídelnímu stolu, jdeme k jídelnímu stolu. Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. Mm. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance. I haven't decided yet. We'll see about that later. Okay. What else? Just your usual fan mail. I've already answered. Any news from Leo? No, Carl. I can call him if you like. No. V pohodě, Tome, já to chápu samozřejmě, jo. No, nic nejde. Já jsem se na tuhle hru těšil prostě strašně dlouhou dobu. Automatické otevírání dveří, ty jo, luxus. I'm starving. Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them. Thank you, Marcus. You're welcome. Snídaně? Jdeme na to. Jo, ten nenásilný způsob zjišťování, ovládání je fakt super. V podstatě vás to tak jako lehce přitáhne do toho děje. Naučí vás to, jak se ovládají ty
ty úchopy a ta chůze. Ten gamepad je nakonec jako dobrý řešení. Uvidíme, jak to bude, až to bude v nějakých těch vypjatých situacích, ale zatím dobrý. Tada. Thank you, Marcus. Television. Je to až moc takový jako napjatý. Okay, Carl. Najít si nějakou práci. OK. Číst knihu. Můžeme akorát tak číst knihu, jo. Nebo? Zajímavé. Šachy. Hrát šachy. Můžu hrát šachy. Skvělá. Zahraju si šachy. Posadit. Fancy game of chess? Sure, yeah. Speed chess. Speed chess it is. Nezmáčkl jsem to. Oh. That was just a little bit too easy. Are your circuits rusty, or are you just taking pity on an old man? Well, I thought you'd enjoy winning. Never throw a match, Marcus. If you can win, win. Pokud můžeš vyhrát, vyhraj. Jenom díky tomu jsou dnes lidé tam, kde jsou. Hele, to je sakra velká pravda, přátelé. To je drsný. Tahle hra mě baví víc a víc. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. Sakra dobrý film. Tady je tolik moudra jenom v prvních 10 minutách tady tohohle toho příběhu s tímhletím pánem, že už teď, kdybych to vypl, tak mě to absolutně naplnilo teď. To je drsný. Ten chlapík měl absolutně pravdu v každé větě, kterou řekl teď. To je drsný. Oho, ateliér venku, pěkný. To je super. Let's see where we left off. To je super. Wow. To je trošku temný, ne? Už to vidím obličej. Samozřejmě androidi uklízejí, že jo, protože jsou na to dělaní. Aby pomáhali a uklízeli.
So, what's your verdict, Marcus? Líbí, nelíbí, nemohu říct. Líbí. Yes, there is something about it. Something I can't quite define. I guess I like it. The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Talent. Give it a try. Android. Painting something. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Namaluje úplně cokoliv. Give it a try. Je to robot. Cokoliv, co naskenuje, to namaluje, ne? Uvidíme. Najít téma pro obraz. O. Normálně repainted prostě toho, to, co namaloval on. Namalovat sochu, namalovat stůl. To je drsný. Ale přesně tohle bych neudělal. Určitě bych neudělal to, že bych repaintnul prostě mýmu oblíbenci jeho obraz, protože by se naštval, protože ten to dělal. To bych neudělal. Takže, a socha se mi nelíbí, ale stůl je pěkný. Takže asi nemalujeme, namalujeme ten stůl. Ano, Frostfield, čau čau, párečku, ahoj. That is a perfect copy of reality. But painting is not about replicating the world, it's about interpreting and improving on it, showing something you see. Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. I... Go on, go, try it. Grab that canvas. Chop se plátna. Řekni robotovi, aby improvizoval. Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel. Proba se nekrade, to každý poslušný robot ví přesně tak. Hele, oranžová, on problikává. Lidskost, identita, empatie, útěcha, naděje. Dal jsem naději. Hudba nádherná. Oh. Oh my god. Hey dad. Leo. I didn't hear you come in. No, I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. It's been a while, right? Synáček. Okay. You all right? Vždycky tam bude nějaký problém, samozřejmě. You don't look so good. Oh, yeah, yeah, I'm fine. Hey, listen, I need some cash, Dad. Jasně. What happened to the money I just gave you? Well, it just goes, you know? Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you? No,
No, no, I swear, it's not that. Don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash, that's all. Sorry. The answer's no. What? Why? You know why. Yeah, yeah, I think I do know why. You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I know? Smarter, more obedient, not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine! Leo, Enough. You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me. No, synáček se povedl samozřejmě. Pěkný. Malíř, super. Začínám to teda chápat, začíná se projevovat jakoby základy příběhů těch androidů, za který budeme hrát, což je super. Hele, naději, to je strašně zvláštní, že z mých přátel dalo naději nejvíc lidí. Humanitu, identitu, to je pěkný. Opět kopírovat stůl, taky neudělali kopírovat sochu. A ten kopírovat Karlův obraz prostě nedalo moc lidí, to je hodně, hodně zajímavý. Porážka, remíza, A hrát šachy 25% lidí, jinak si většinou asi četli knížku nebo něco takového. To je dobrý toto, toto je dobrý, tady ty statistiky. Vidíte, jak to hráli jakoby. A teď další Android a další příběh, 5. listopadu. Tohle už známe. To je z mých přátel, ano. Na světě, já jsem to přepl na přátelé, Tome. No Android allowed. Jdeme dovnitř, OK. Tady asi nebude úplně přátelská atmosféra. Všichni mají rejstříky čistý, jo. Jo, to je on. Policista. A ty seš kdo? Zaměstnaný. What's your problem? Buy me a drink? Lieutenant Anderson, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. I looked for you at the station, but nobody knew where you were. They said you were probably having a drink nearby. I was lucky to find you at the 5th bar. V 5. baru. What do you want? You were assigned a case early this evening. A homicide involving a CyberLife android. In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators. Well, I don't need any assistance. Especially not from a plastic asshole like you. So just be a good little robot and get the fuck out of here. I understand that some people are not comfortable in the presence of androids, but I am perfectly comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can. I'm sorry, Lieutenant, but I must insist. My instructions stipulate that I have to accompany you. You know where you can stick your instructions? No,
Where? Never mind. You know what? I'll buy you one for the road. What do you say? Bartender, the same again, please. See, that Jim wonders of technology. Make it a double. Dobrý, víš, kam si ty svoje instrukce můžeš strčit? Ne, kam? Instructions are to accompany you to the crime scene, Lieutenant. Listen, I don't give a fuck about your instructions. I told you to wait here, so you shut the fuck up and you wait here. Mám instrukce. Sorry, nejde to. I'm not confirming anything. Androids are not permitted beyond this point. It's with me. What part of staying in the car didn't you understand? Your order contradicted my instructions, Lieutenant. You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way. Got it? Got it. Evening, Hank. We were starting to think you weren't gonna show. Yeah, that was the plan till this asshole found me. So, got yourself an android, huh? Oh, very funny. Just tell me what happened. We had a call around 8 from the landlord. The lieutenant hadn't paid his rent for a few months, so he thought he'd drop by, see what was going on. That's when he found the body. Jesus, that smell. It was even worse before we opened the windows. The victim's name's Carlo. Tak, to trošičku proto. Vyslechnul briefing, důkazy zhodnocení. 10 věcí k zhodnocení, okej. He has a record for theft and aggravated assault. According to the neighbors, he was... Rudý let. Kind of a loner. Stayed inside most of the time they hardly ever saw. State he's in. Wasn't worth calling everybody out in the middle of the night. Could have waited till morning. Nice, nice, hey. I'd say he's been there for a good three. Zaschla krev. Okay. Weeks. We'll know more when the coroner gets here. There's a. Žádné otisky, účast android. To by mohl být android. Probably the murder. Any sign of a break-in? Dobře. Nope. The landlord said the front door was locked from the inside. All the windows were boarded up. The killer must have gone out the back way. What do we know about his android? Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived. I gotta get some air. Make yourself at home. I'll be outside if you need. Jako, jak to ochutná jako analýzu, ano, přesně tak. Ahoj Manty, čau čau. Tak potřebujeme ještě těch důkazů víc, pojďme na to rychle, rychle, rychle. Ty vyřešíme. Další. Znamená, někam se odplazil, OK. Další, tady byl prohoz, oho, pozor, pozor, pozor. To znamená, pokud nás děje krev a ta zeď je rozbitá. Tady jsou otisky prstů, to znamená, že byl souboj a normálně to byl android. Teď už to vím. Normálně ho zabil android. Tady chybí ten nůž, fajn.
Ahoj Grey Wolfe, čau čau. Sex Androidy je oficiálně lepší. Je nám líto, dámy, ale bakelit má navrch. To je docela drsný. Špehuje vás váš Android. Společnost Cyberlab může zneužívat své Androidy ke shromažďování osobních údajů. Zajímavé. Sedm věcí máme, sedm. Chris, is this written in the victim's blood? I would say so. We're taking samples for analysis. Baseballová palka. Je tam nějaký číslo. Je tam nějaký číslo. Ne, jsou to otisky. Skoro z databázy. Ortiz Carlos, třetí krádež a napadení. Takže Carlos tady je. A tohle. Prudký náraz stopy Tyria. Promáčkli na rekonstrukce, jdeme na to. OK. Tady spadl. Jo. Devian se bral nůž. Ale proč? Proč? Dívej, on se brání. On se brání. On se brání. Bere nůž. A normálně ho fikl. Ty jo. Zase to dají. Tak co, jaký máš prozatímní názor na tuto hru? A vy já úplně tyhle ty hry miluju, jako jo. Já si strašně rád domýšlím a tyhle věci, ale je to fakt drsný, jako co se týče toho příběhu, je fakt, jsou to vlastně jakoby zlý příběhy a vždycky to bude hrát jakoby, vždycky to bude hrát navrch těm robotům, že jo, protože tady zatím vidíš, že vždycky za to mohl ten člověk, že jo. I tady prostě to vypadá takhle, ty bláho. Devian byl napaden prostě, emocionální šok, nazdar. Můžete posouvat kameru. Dívej se. A on prostě šel. Tohle je topka hra. Je, ale já jsem ji nikdy nehrál, takže... Jo, je to, ale je to fakt nakonec nejlepší ten ovladač. Tam již mě zlobila. Vzal si nůž a prostě se... On se bránil. On se normálně bránil, ale bohužel prostě... Bohužel prostě to, no. Ještě nám chybí dva důkazy. Tak se podíváme rychlosti. Ještě nám chybí dva důkazy nějaký. Něco, co nevíme. Wow, co to je? Jo, gamepad je lepší. Obsahuje nápis. Nějaká postavička. Náboženská oběť. Divný nápisy. Ještě jeden důkaz by to chtělo nějaký. Ještě jeden důkaz. Potřebuju. Tu. Před méně než 60 minutami. Door was locked from the inside. Killer must have gone out this way. There are no footprints apart from Officer Collins' size 10 shoes. Well, this happened weeks ago. Tracks could have faded. No. This type of soil would retain a trace. Nobody's been out here for a long time. Tudy Deviant neutekl. Zajímavé.
tak kudy? Get a move on. We don't want to be here all night. Don't worry. No one wants to stay here a minute longer than they have to. Prozkoumat oběť. Ještě musíme teda prozkoumat oběť. To je kde? There's something weird in the bathroom. Did you take a look? Normální písmo, font. Caribbean Sands, hezky. I'm alive. Tohle není úplně hezky. Vnitřní krvácení. 28 bodných ran, smrt nastala před více než 19 dny. Počkej, 19 krát, to je blbost. Toulujem kyselina chlorovodíková. OK. Karol Stefstín říká, že čapin. Jdeme na to. Jako, ne. He was stabbed 28 times. Yeah. Seems like the killer really had it in for him. Hmm. On mi na ní ten nůž opadl, přesně. Zde oběť spadla. Jo, fakt jo, to si až srandu. To je docela drsný, ne? Přišli z kuchyně, jo. Ale pak už byl jako agresivní prostě ten android. Ty bláho! Tak to je drsný. Dívej. Normálně, on už se nebránil. To je drsný. Špatně nesl mácení palicí do hlavy, já to chápu, ale... Tohle už je víc než... obrana. Lieutenant, I think I figured out what happened. Oh yeah? Shoot, I'm all ears. It all started in the kitchen. There are obvious signs of a struggle. Question is, what exactly happened here? I think the victim attacked the android with the bat. That lines up with the evidence. Go on. Teď se nesmím seknout akorát. To je to nejhorší.
android stabbed the victim. So the android was trying to defend itself, right? Okay, then what happened? The victim fled to... the living room. To get away from the android. All right, that makes sense. The android murdered the victim with the knife. Okay. Your theory's not totally ridiculous, but it doesn't tell us where the android went. It was damaged by the bat and lost some therium. Lost some what? Therium. You call it blue blood. It's the fluid that powers kokolina, která u androidu jako krev, jasný. It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye. Oh, but I bet you can still see it, can't you? Correct. Yeah. Oh yeah. I see. To bude to okno. Ne, tak je to tohle okno. To jsem nechtěl vzít. Nebo tady to začalo, takže ne. Tady to začalo. Špehuje tě tvůj android? Jo, tak jsem četl. Je drsný. Počkej, co je tohle? No ne, to máme jako dobře. Prostě bude jedno z těch oken. Akorát mě zavazíte, kluci, tady. Docela fest. Aha, už to vidím, tady. Tady je to. Použil žebřík. A, chybí tam žebřík, jasný. Podkroví. Kde je? Tady je. Počkej, to mám udělat já, jo? Najdi něco ke šplhání. Najdi něco ke šplhání. Židli. Jasně, logicky. Hey, what are you doing with that chair? I'm going to check something. Check something. Chci si něco ověřit. Jestli to podkroví, tak tam ten borec pořád bude. OK. Jestli týdny tam nikdo nebyl, tak tam ten borec je. A buď to je úplně vyplej, protože vykrvácel, nebo prostě na něho čeká. Jo, jasně. Hleda devianta. Super. To jsou úplně happy. To jsou úplně happy. Vidím krev modrou, jakože. OK. Thank you.
Super, já už ho vidím, no. Perfektní. Ne? To byla figurína, dobrý. Už jsem si myslel. A už ho vidím. Počkej. I was just defending myself. He was gonna kill me. I'm begging you. Don't tell him. Connor, what the fuck is going on up there? Nah. It's here, Lieutenant. Neměl jsem na výběr, sakra. Chris, Ben, get your asses in here now. Come on. Okay. Máme tady nějaký body. Na co jsou vlastně ty body? Jenom se zeptám ještě. Tak, co zase ti přátelé? Deviant nalezen, to 96% lidí, jasný. Zrekonstruoval zločin, 99% všichni. Skoro jsme udělali všechno to, co v podstatě všichni udělali. To je dobře. A na začátku ten drink, koupit mu další pití, to udělali všichni skoro. Jo. Jdeme dál. Zajímavé. Jo, já vím. Já jako princip té hry znám, já jsem to viděl, když se to hrávalo na začátku povídání. Vracíme se zpátky do příběhu, který jsme teď vlastně začali. Ono se tak furt prolíná a je to super. Na co jsou ty body, taky si nevím, vůbec nevím. Dinner is ready. Tady by mě taky zajímalo, jestli to může končit jinak. Určitě. Jo, ty si můžeš tu hru vždycky zahrát znova a udělat ten konec jinak. Můžeš vyzkoušet, jak máš vždycky 4 možnosti třeba na konci rozhodnout se, tak můžeš vždycky můžeš to posunout jinam. Můžeš se rozhodnout jinak. Ale jak už jsme tady říkali, ta hra tě vybízí k tomu, aby jsi nejdřív zahrál takzvaně na první možnost. Jo? Na první možnost si zahrát prostě tu hru a potom teprve si to zkusit zahrát znovu, jednotlivý mise, když tak řeknu, ty příběhy a měnit ty nastavení, ale teď to nemá vůbec smysl, protože se to všechno odehrává tak nějak postupně a ty chceš, aby se zachovávala ta linie, jo? Proč je tady tma? Life's funny. I lost my job because of androids. And when I need somebody to take care of this goddamn house, what do? I go out and hire a fucking android. What a joke. Of course, androids are so fucking wonderful. They never fail,
They're never tired. Never sad. They're so fucking perfect, they ruin. My fucking life! What are you looking at? What's your fucking problem? Not the life you dreamed of, eh? Dead listening. Maybe you think this is easy. Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. My fault your fucking mother took off. You should stop taking drugs, Todd. Sometimes you really scare me, Todd. Fucking bitch took off without a word. Fucking whore walked out on me for a fucking accounting. It's all your fucking fault. Here. Come back here. Come back here right now. Oh, ho, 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 ho. Yes! You stay there. Don't you dare fucking move, or I'll bust you worse than last time. Jinak to schytáš víc než posledně, vidíš to? Nehýbat se. A teď. Normálně porušuji příkaz, kamaráde. Jdeme na to. Tohle bude drsný. Pohl jsem se. Porušil jsem příkaz, který mi dal člověk. A rozhoduju se sám. A teď to začíná. Domluvit Todovi? To nemá smysl. To nemá smysl. To nemá smysl. A jdeme na to. Uděláme něco, o čem jsme věděli úplně na začátku. Bereme si zbraň. Become human. Whoa! What the fuck are you doing? Put down the gun and get the fuck out of here. That's an order! No! I want you to leave her alone. You want? What do you mean you want? What are you gonna do? You're gonna shoot me, is that it? You're gonna shoot a human? You seem to have a problem. I think we need to fix that. No! Come here, bitch. Kráso.
Autobus. Ona nastoupila dopředu. No masakr. Chtěl jsem jenom, nestihl jsem to vůbec říct, měl jsem otevřenou pusu ty rokořán, protože samozřejmě pro mě největší asi jako obtíž stíhat mačkat ty tlačítka, jo. Já se chci věnovat tomu příběhu, koukám na ten film, který se tam odehrává, jsem úplně celý v napětí, ale do toho se musím soustředit, abych zmáčknul to správné tlačítko, který chci zmáčknout. A to je docela drsný, no, ale teda, Vidíte, že těch konců je tady víc, je tady ještě jeden, druhej, třetí a čtvrtý, pátý, ne, jeden, dva, tady je jeden, dva, tři, čtyři, ne, tohle nějak asi pokračuje, no, vypadá to, že těch konců je tady daleko víc, teda, jo, těch konečných, což je drsný, teda. Pět konců to má, jo. Co se týče rozhodování, udělal jsem asi to, co bych udělal rovnou. Tam ten android měl na začátku možnost domluvit. Rozhodně záleží na tom, jestli stihnu mačkat, ano, přesně tak. Záleží to na tom, to znamená nějaký takový to, jako že čete, co si myslíte, dáme Bčko, to tam nefunguje úplně moc v některých situacích. Ale jak vidíš tady, na začátku je strašně moc věcí. Pokud totiž úplně v té... To je přesně ono, jo. Hele, to je přesně ono. Já vám teď něco řeknu, jo. To je ta hra, co používá ty motýlí křídla, jestli to znáte. V momentě, kdy v první kapitole, v kapitole Nový domov spatřena, ty si vlastně musíš zahrát tu kapitolu, která byla předtím, pokud chceš najít tu zbraň. Protože pokud jsme v první kapitolu uložili vlastně jakoby bez toho, aniž bychom tam uklízeli v tom šuplíku, tak my jsme ani nevěděli, že tam ta zbraň je. Takže bychom na něho šli bez zbraně, jo. A tím pádem by ta zbraň tam nebyla. Co by se stalo? Možná, když jsme tam zjistili, že je tam. Kde to bylo? Já vám teď něco řeknu, jo. My jsme ho možná nemuseli ani zastřelit. Ta věc, zastřelit ho, není nezbytně nutná, si myslím. Kde to je? Jak to, že to tady nemám? Důležitá věc. Nemusíš ho zabít. Já vím, že ne, jo. Protože, ale hledám to tady, ale nevidím to nikde. My jsme totiž v tom prvním díle, teda v té první kapitole, našli parapet. Kara se stává deviantní, jít do patra. A v tom patře jsme našli zbraň a taky jsme našli u té holčičky. U té holčičky jsme našli parapet. Dostali po zásluze. No jo, Morny, jasně, chápu, ale těch vlastně jakoby možností je tady daleko víc, vidíš? Šli jsme takovou tou vrchní, kterou asi každej šel, ale my jsme tam totiž našli parapet, to znamená, já si myslím, že když půjdeš do toho pokoje bez zbraně, nezastřelíš ho, ale je určitě možný, že ho nějak něčím tloukne nebo něco a můžete utéct parapetem ven, sedneš do autobusu, utečeš. Těch možností je tady hrozně moc a my samozřejmě máme možnost tu postavu jakoby jít znova, ale my to, co jsme udělali a pokračujeme dál. Ale je to drsný. Jo, a vykusy, to nemusíš tady, my si to určitě zahrajeme, víš, ty konce různý, takže v pohodě, my na to někdy přijdeme. All the schmoozers that go there. Well, it's a chance for all those people who admire your work to meet you. Yeah. No one gives a damn about art. Husty. All they care about is how much money they're gonna make out of it. A to je prostě ono. Tam byla možnost domluvit Todovi. A já jsem se rozhodl jít nahoru, porušit prostě příkaz a jít nahoru.
čímž vlastně se ten android přepl do toho módu samorozhodování se. A já jsem se prostě takhle rozhodl, já bych to tak udělal, protože určitě nemá smysl člověkovi, který prostě je násilnický, jít a něco domlouvat, protože by se akorát stalo to samé, co se stalo minule, to znamená, že by toho androida zase rozbil. Kara je první deviant. Přemýšlím. No, tenhle ten vlastně se ještě, tenhle ten se, já teď nevím, úplně nestíhám ty data, jo. Co mám udělat? Připravit kávu na večer? Do obývacího pokoje, OK. Vum. Scotch, neat as usual? Absolutely. Okay, but you know what your doctor would say. Yeah, well, he can kiss my ass. I'm old enough to choose my own medication. Did you leave the light on in the studio? Uh-oh. No, no, I'm sure I didn't. Call the police. Detroit police, what's your emergency? This is Carl Manfred's android at 8941 Lafayette Avenue. We've just returned home and found the lights on. There may have been a break-in. A patrol car is on the way. Let's go check it out. Dobrý, pojďme se tam kouknout. Určitě nebudu s ním, tyjo. Marcus, no, I'm gonna come with you. Ne. Leo, look who's here, my father's plastic toy. Leo, what's going on? You refuse to help me, so I'm helping myself. It's crazy what some people pay for this shit. Don't touch them. Look, they're all gonna be mine sooner or later anyway. Just think of it as a down payment on my inheritance. Marcus, get him away from there. Get him out of here. Aj, aj. Tohle bude asi problém. To bude velice rychlý. Vymluvit, přikázat, doporučit. Varovat, doporučit. Listen. You should go before things get worse. All you ever do is tell me to go away. What's wrong, Dad? Not good enough for you? Not perfect, like this fucking thing. That's enough! Get out! Right now! What makes it so special anyway, huh? What's it got that I don't... Leave him alone! Come on! Let's see what you got! Marcus, don't defend yourself, you hear me? Don't do anything. Go ahead, hit me. What you waiting for? Think you're a man? Act like one! Stop it! What's the matter? Too much of a pussy? Stop it, Leo! Stop it! Too scared to fight back, you fucking bitch! No. Okay. Sorry, kamaráde, ale tohle dělat nebudeš. O tomhle je ta hra. Forgot you're not a real person, you're just a fucking piece of crap. Právě jsem si zničil pojistku. I'm gonna destroy you. Then I'll just be me and my dad. I'm gonna tear you apart and nobody's gonna give a shit. To bylo rychlejší, než jsem myslel teda, ale. Proč tam nebyla možnost zabít Lea? Já si myslím, že odstrčit znamená odstrčit, a ne Leo. Zabít ho. Co to je toto? Ko? My little boy. Carl, I... On ho vyhodí, on se naštve. Měl jsem se trvat, no ale tak... To zase jsem nevěděl, co se může stát, že jo? They'll destroy you, Marcus. You gotta go. Get out of here. Carl, no. No, please, I don't want to leave you. Please, I can't. I don't want to leave you. Get out! Now! Go! Marcus! Don't fucking move! Oh! Okay.
Tak to jo, druhá možnost je, že utečeš. My jsme ale zůstali. Odstrčit Leo, Leo je zraněn. Ne, Leo není zraněn. Prej zraněn. Co to je za překlad, tyjo? Tady je setrvat, tady ještě druhá možnost, ty bláho. A pak se ti odemčí ještě další možnosti. Vidíš to? Tady se ti odemčí ještě další možnosti. Buď utečeš, vidíš, tady tyhle ty věci, to je drsný. Jo, a vykusy. Aha, jo, už to vidím, ty to píšeš pro Morního, chápu. Dobrý, to nevíš, třeba přežil. To nevíme právě, no, to je pravda. No nic, no, tak tohodle, tohodle jsme samozřejmě ztratili. What happened before you took that knife? How long were you in the attic? Why didn't you even try to run away? On je zlomený prostě taky, no. Say something, goddammit! Fuck it, I'm out of here. Hank, neutrální. We're wasting our time interrogating the machine. We'll get nothing out of it. Nic z něj nedostaneme. Já to zkusím. Always try roughing it up a little. After all, it's not human. Androids don't feel pain. You would only damage it, and that wouldn't make it talk. Deviants also have a tendency to self-destruct when they're in stressful situations. Okay, smartass. What should we do then? I can try questioning it. What do we have to lose? Go ahead. Suspect's all yours. OK. Teď už ta hra nestojí tolik, no. Předtím to bylo trošku dražší. Získat přiznání. Ahoj Pepino, čau čau, pěkný večer ti přeji. Tady zraněný. Nekritické poškození druhé úrovně způsobené baseballovou pálkou, to se bránil. Opakované značení přes 16 měsíců způsobené cigaretama, on si o něho típal cigára, no to si děláš srandu. Karosta, analýza, artist Carlos, zaschlá krev, jasně, to je, jako na něho zautočil. Domácí model, OK. Poslední věc je tady. Známky softwarové nestability, pravděpodobnost se ve zničení nízká. OK. Jdeme na to. Strach. Rány. You're damaged. Did your owner do that? Did he beat you? I detect an instability in your program. It can trigger an unpleasant feeling, like fear in humans. I'm not going to hurt you. I just need to ask you some questions, so we can understand what happened. Trust me. All I want is to get you out of here.
Počkej, příliš nízká. My ho potřebujeme vystresovat, nebo co? Listen. I'm on your side. I want to help you. But there's nothing I can do if you won't talk to me. What? What are they gonna do to me? No. I think they just want to understand. They know your master abused you. It wasn't your fault. Why did you tell him you found me? Why couldn't you just have left me there? I was programmed to hunt deviants like you. I just accomplished my mission. I don't want to die. Then talk to me. To je dobrá. I can't. Understand how you felt. Budeme prostě po dobru. Já jsem dobrák. You were overcome by anger and frustration. No one can blame you for what. Pokud se z něho stává člověk, bude. Listen. I'm not judging you. Jak to změnil úplně tu tvář? All I want is the truth. If you remain silent, there's nothing I can do to help you. They're gonna shut you down for good. You'll be dead. Do you hear me? Dead. To jsem si pomohl. Určitě. Jasně. You leave me no choice. Its memory. I know what happened. Sorry, kámo. Ale nepomohl jsi mi. A já jsem splnil svoji misi. Akorát on se chce. On se chce zničit. Okay. Okay. Tenhle konec se mě úplně nepovedl. Ale proč ho odemíkal, to nechápu. Tohle byla, jako, nezlobte se na mě, ta hra je úžasná, jo, ale tohle bylo trošičku divný, ne? Asi jako takový to... Jakoby to odstrčit, jo, a rovnou ho zhodit prostě a zabít ho, tak tohle bylo taky hodně jako takový přestřelený, si myslím, trošičku, jo.
robot se tam prostě mlátí do hlavy a borec ho chce odemknout. OK. Jo, a takový to zakročit, dívej se, tady máš zakročit. Tak jsem zakročil tím, že jsem řekl, přestaň, nedělej to. A on vytáhne zbraň a zastřelí mě. OK. Tohle mě trošku zklamalo, ale jinak je ta hra úžasná samozřejmě, ale tady to trošičku skřípalo. Takže tahle smrt byla úplně zbytečná. Ale nic, pokračujeme dál. Je to drsný teda. Je to drsný. Já jsem to taky nečekal samozřejmě. Já jsem to nehrál nikdy, takže já to nevím. Nevím, co se děje a je to drsný. Se hrozně líbí ty parkovací místy pro ty androidy. Tady vpravo, jak vidíte toho androida, jak tam stojí. Ty parkovací místo na té zastávce, to je drsný. Tady zaparkuj si svého androida. Tam ho připneš, on tam čeká celou dobu. A pozor. Alright. End of the line. End of the line? Yeah, you're gonna have to leave. Wake up. We have to go. Do you know if there's any other place we could spend the night? I have no idea. She's gonna have to leave. Jako tam potom bylo takový to, že chceš varovat, že jo. Já jsem dal jako varování. A varování bylo jako, že na něho zaútočil prostě slovně, že jo. Což bylo blbý, no. Gotta hurry. Nepohodlné, ale bezpečné, jak se dostat dovnitř. Velmi nepohodlné, ale diskrétní. Otevřené non-stop, tady nemůžeme přespat, požádat o pomoc? Tady nemůžeme přespat, požádat o pomoc, aha. Obchod má zavřeno. Do rána zavřeno. Jasný, díky moc za to, že jsi zkoukal a dobrou noc samozřejmě. Rodidlo, ahoj, ahoj, nedávno jsem tu hru hrál 4x za sebou, je to skvělá hra. Je, a já ji hraju poprvé. Non-stop otevřeno, nelze tu zůstat. Hustý, a co je tohle? Motel. Pohodlné, ale ne diskrétní. Budu potřebovat peníze. Peníze nemám. Tak to je drsný teda. A teď těch možností! Do rána zavřeno. Musím vybrat. Zkontrolovat motel. Zkontrolovat dům, zkontrolovat parkoviště, vrátit se k Alici.
okay. I'm not so cold. You look lost. We have nowhere to go. I know someone who can help you. But that's on the other side of town. We need a place for tonight. Jakoby já zase moc dneska nemluvím, jo, počítejte s tím, že to prostě tak je, jako, je to prostě film jako kráva. Zkontrolovat motel, zkontrolovat dům, zkontrolovat parkoviště. Nevím, teď fakt jsem normálně. Parkoviště. V tom autě bychom mohli přespat, že? No nic. To může dělat všechno, ne? Ne, ne. To rozhodnutí je prostě takzvané. To je prostě hra na, stylem motýlí křídla. To znamená, jak se rozhodneš, tak ten příběh pokračuje dál. Prostě se špitli, vracit se nemůžeš. Tady je generátor. A jsou tady kleště. Dobře. Kleště jsou super. To znamená. It looks abandoned. Vypadá opuštěně. No tak vidíte to vrak. Ne, ne, ne. Nechci rozbít okno. Já nechci rozbít okno, prosím. Tak teď už musím, no. Stand back, Alice. Nyní lze přespat v autě, no. It's dry inside, and nobody will find us here. I don't want to sleep in there. Can't we find a better place? Okay. Okay. We'll find somewhere better. Když tak je to tady k dispozici, no, kdyby náhodou. Mohl jsem se vybrat, jo, Tome? Pak už nemůžeš, jo? Ale... Tady dovnitř nemůžeme. Jo. Už chápu, jak se dostaneme tam. Pojďme. Šup, šup, šup. Tady vpravo zatím je plot, jak se tam dostaneme dovnitř, to budou asi ty kleště. Vyspat se v autě, zkontrolovat dům. Vidíš? Opuštěný dům, to vypadá dobře. Mně se toto nelíbí, no. But it's just for one night and no one will look for us here. Přestřihnout štípačkama. Štípačky víme, kde jsou. Ale holčičce se tam nelíbí. Tak mi řekni. Jako když půjdu do hotelu. Ne, hej. Já vám řeknu ty moje tušení, jo. Nemáme prachy. Ale je to android. A je to baba. Jestli tam bude nějaký oplzlák prostě. V tom motelu. Tak on bude chtít zaplatit jinak. A to bude průšvih, protože ho zabiju. To je moje tušení jediný. Já potřebuji zjistit.
jestli tam náhodou není nějaký oplzák. Tam je oplzák, určitě. Postupovat diskrétně. To nevypadá na oplzáka, co? Ale už nás, počkej, už nás merčil. No, nebo tak, Morný, jako prostě těch možností je strašně moc. Semka nemůžeme, dobře. V prádelně se většinou přespává, že? Ale je tam nějaký borec. To už pšiká, jo. Hej, to nechceš, chceš? Borec kouká na telefon. Deviant je kara. Za dalšího devianta není místo. OK, jdeme dovnitř. Převléknout. Počkej. Cože? Včelstva letí do háje. Přichází čas hudební obrody. Živé koncerty zažívají návrat na výsluní. Můj manžel oplodnil androida. Čtěte uvnitř. Ach jo. Pro mladší generaci se sledování hudební produkce ve VR stalo již normou. A kdo by si také nechtěl nasadit soupravu VR, vychutnat si celé představení z toho nejlepšího, nejpohodlnějšího sedadla. To přesně vy zažíváte každou neděli! Podivdelné hadry, ale dneska jsme mokrá, no jasně no. Vypadá, že borec spí. Musíme si najít nějaký hadry, ale toho borce nechci vzbudit teda. Prázdný, ok. Jediná pračka je tady ta, no. Převléknout. No jo, když my nemáme prachy, ale. Suché oblečení pro Alici. Tady není jiná možnost zeptat se ho. To bude průšvih, jdem pryč. Ale já potřebuji prostě... Ne, jdeme pryč, nemám z toho dobrý pocit. Nemám z toho vůbec dobrý pocit. Come on, let's go. Ohřáli jsme se, pryč. No, tam bylo určitě jenom ta možnost tady. Já
We need a place to stay. Do you know anywhere we could spend the night? Tam mluví jenom se svým pánem. Nyní jdeme do toho baráku, i když prostě je to takový, ale... Jsem android, ne? Co by se mohl stát? Nebo myslíš, že zkusíme požádat o pomoc? Co to vlastně je za putik? Look, the store is still open. Maybe we should go inside. At least you'll be out of the cold. Nope. Ahoj, Danny. Čau, čau. Nic, no, jdeme do toho domu. Je to prostě moje rozhodnutí a... Jdeme se vyspat do toho domu. Nechci prostě být nikomu, jo? Nikde s nikým prostě ve styku, protože... Vezmeme si kleště. Ještě jsem mi taky mohl přikázat... Počkej, ale! Já jsem mi vlastně mohl přikázat to, že se vyspíme v tom autě, že? Protože v domě je to vždycky takový... A teď je to nejhorší, co můžeš udělat, je začít se v tom prostě motat. Ten dům, teď jak jsem to řekl, tak ten dům mě přijde daleko, daleko nebezpečnější, než tady to parkoviště s tím autem, tyjo. Je to nepohodlný, ano, ale... Maximálně tady někdo vyleze, no. Ale je to vrak prostě, maximálně se tam schováme, nebo já nevím. Nic, no. Budeme spát v autě. Prostě bude muset, no. Musíme tady zůstat. We're better off staying, Alice. The important thing is for us to be safe. And it's just for tonight. Ta je úplně promáčená, samozřejmě. Další noc vyhltnu, no. Uvidíme. Why didn't he ever love me? Why was he always so upset with me? All I wanted was a life like other girls. Maybe I did something wrong. Maybe I wasn't good enough. That's why he was always so angry. I just wanted us to be a family. I just wanted him to love me. Why can't we just be happy? I don't know, Alice. You'll never leave me, right? Promise you'll never go. I promise. Will we be together forever? Forever. Uvidíme. Prostě ten dům opuštěný, to jsou bezdělanci, to jsou různý skvadry, já nevím prostě co, jo. Ale
prostě máme štípačky, OK, ale nakonec jsem do toho baráku nešel. A rozhodně bych nešel tam, kde jsou lidi. Pokud jsem na útěku, tak určitě bych nešel tam, kde je někdo. A ty tam borec spí a abych mu ukradl oblečení, to by bylo první, co by se stalo. Je prostě špatně, že jo, špatně. Jo, dívej se, tady prostě v tom autě z mých přátel zůstalo 23% lidí. Kara a Liz přespali v opuštěné autě, 25% lidí. Jinak všichni šli buď do domu, nebo někam, nebo se stalo právě to, že ukradli to oblečení. Chápu, jo, oblečení je důležitý, ale v tomhletom případě prostě si myslím, že je důležitý to. A co se týče lidí... O... Neke... Co? Statistiky světa... Statistiky přátel... Ne, tak tohle jsou statistiky světa, to znamená čtvrtina lidí, co to hrála, zůstali v tom autě. Jenom čtvrtina v podstatě, ano. Všichni šli někam jinam. A přátelé, z mých přátel nezůstal nikdo. Nikdo. 0%. Nikdo nezůstal v autě. Tak to je drsný teda. Jedeme dál. Pokračujeme dál ještě. Musíme prostě, a to chci zjistit. To je všechno v ten jeden den, nebo co? Poškození audia, poškozeno, jasný. Všechny systémy v režimu nízkého odběru vadný. Komponenty levá a pravá noha chybí, nelze stát. Vyměnit nohy, drsný. Funkční, kompatibilní. Ještě tu levou. Se nemusím plazit, ne, už mám levou nohu. Poškozená, nekompatibilní. Musíme dál. Dobrou noc, ahoj. Tady analýzuju nohy, tyjo. Ten mi něco říká, já vůbec nevím co.
Fuj. Oko ještě. To je trošku drsný jako. Optickou jednotku, regulátor čerpadla, zvukový procesor, OK. Stav funkční, nekompatibilní, ale... To je drsný. Kompatibilní, super, funkční, dobrý. Co mám dělat? Vrakoviště strojů. Tady prostě nemůžete hrát na city. Já potřebuji jako stroj přežít. Ale to drsný prostě. Je to drsný. Ahoj, vstal si. Čau, čau. Bude ahoj. Nejlepší příběhovka ever pro mě, jako zatím pro mě taky, ale je to drsný, no. Hello. I'm an AK-700 android. I was designed to serve you. What can I do for you? Hello. I'm a... My program has detected an anomaly. Please contact me near the Cyberlife Maintenance Center.
Potřebuješ sluch. Když máme obě uči, mohli bychom to vidět. Zvukový procesor kompatibilní, super. Dívej se mi do očí. OK, to je lepší zvuk. Už bych je super, tak dobrou noc. Dobrou noc, ahoj. Je to super, no. A hlavně těch strašně moc jakoby konců, jo. Jak my to dohrajeme, pak to můžeme hrát znova a znova a znova a znova. To je neskutečný v tomhle tom. To rozhodnutí se udělat tu věc a potom to třeba hrát znovu a rozhodovat se jinak je neskutečný. A rozhodně to určitě zahraju na ty jiný konce. Ale ne poprvé, poprvé se chci užít, prostě jak jsem se rozhodl, tak to bude. Je to ten... Počkej, co děláš? Kámo? Wow. Teď nikdo nepozná. Žlutý znamená nesvůj a červený znamená zlý deviant. Ne zlý, že autodestrukční. Jako červená znamená špatně, no, ale žlutá znamená emoce. Prostě nějaká nestabilita, že jo? A není to náhodou ten borec, co měl toho staříka, toho malíře? On si to vyrval a teď nikdo neví, že to je... Markus, fakt? OK. Pokračujeme dál. 6. listopadu, 38. Tady mi něco neštimuje, ale OK. Uvidíme. Connery for modrý. Ne. Myslím... Jednou problkl na oranžovou. Hello, Amanda. Connor, it's good to see you.
Your predecessor was unfortunately destroyed. Můj předchůdce byl na neštěstí zničen. Věděl, že devianti mohou být nepředvídatelný, ale ani tak nebyl dost opatrný. Doufám, že ty stejnou chybu neuděláš. I don't intend to. When a Connor model is destroyed, its memory is transferred to the next one. But some data can be lost in the process. Avoid being destroyed. Přesně, Tome. It would be better for you and the investigation. I understand. The interrogation. Ten výslech se zdál být náročný. Co si o tom deviantovi myslíš? Trauma deviace, výčitky. Výčitky. Mohl zabít všechny v té místnosti. Previous Connor should have anticipated the danger. It was a mistake to let an armed policeman so close to the deviant. Ano. This Lieutenant Anderson has been officially assigned. Který má ten případ deviance na starost. What do you make of him? Co na něj říkáš? Nepříjemný, nefunkční, fascinující, těžko říct. Nepříjemný, nefunkční, fascinující. Fascinující? Těžko říct. Zatím nemám dostatečné informace, abych ho mohl konkrétně zhodnotit. Je to tak? Přátelský, adaptační, lhostejný, nevím. Adaptační. To zní dobře. I will adapt to his personality. It is in the best interest of the investigation that I avoid conflict and try to accommodate his psychology. More and more androids show signs of deviancy. There are millions in circulation. If they become unstable, the consequences will be disastrous. You're the most advanced prototype Cyberlife has ever created. If anyone can figure out what's happening, it's you. Oh, Mare, ahoj. You can count on me, Amanda. Pick up the investigation where the previous Connor left off and put a stop to this. OK, takže tady ta dáma má nějakýho androida. Connora. Hustý, no. Rodidlo, ať se daří mě, nejvolnější postavy jsou poručík Anderson a Carl. Dobrou noc. Jasný. A jsme znovu zrození. OK. Jsme znovu zrození. Nepřekročit línii. Can I help you? I'm here to see Lieutenant Anderson. Do you have authorization? Přesně tak, Tome, ale uvidíme. Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but you can wait at his desk. Connor to má vyřešit. Nevím, jestli úplně zachránit. You might be in shock. Tensions in the Arctic have reached a new level, with a Russian carrier and an American patrol boat reported to have clashed last night. Sure. Several warning shots were exchanged, apparently with no damage or casualties to either side. The Minister for Defense. Dennis Riggs has spoken of intolerable provocation cannot go unanswered. The countries in the region, particularly Sweden. I'm looking for Lieutenant Anderson's desk. For military forces to withdraw. It's that desk right there. Jo, jo, Tome, to je mi jasný, že jako řešíme, proč se, co se děje. Co říkala? Kde je ten jeho stůl? Excuse me.
Do you know what time Lieutenant Anderson usually arrives? Depends on where he was the night before. If we're lucky, we'll see him before noon. Thanks. Počkat. Posadit se. Android, který se posadí. Samborci čekají vzadu. Proskoumat jeho stůl, proskoumat policijní stanici. To bych úplně nedělal, ale OK. Zavolat, poslouchat. Poslouchat. Knights of Black Dead. Analyzovat. Jdeme na to. Takže kafe. Ani nedopil, utíkal, ve spěchu. Rozhodně má tady něco, co nezalívá. Koblihy. Zůstalo mu jedna, to znamená, že se najedl, to je hezké. How is my driving? Proti androidní slogany. Používej svůj mozek, ne svého androida. Svět bez androidů. We don't bleed the same color. Nekrvácíme stejnou barvu. Oho, ok. Čepice. Detroit. Wow. Zápalky. Jimmyho bar. Tam chodí většinou, aha. Složená zapomeň za rozbití distribuční sítě rudého ledu v roce 2028. A dívej se na ty lidi. Real police. Good cop. Pravda policajtka. Co je tady to červený? Psí chlupy Bernardín. Ha, OK. Detroitská policie rozbila síť dealerů rudého ledu. Detektiv Anderson povýšen do hodnosti poručíka. Rekordní množství rudého ledu zabaveno v Detroitu. V nákladním prostoru lodi odhalena takřka tuna rudého ledu. OK. Hello, Lieutenant. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. God. I saw you get shot in the head last night. My predecessor was unfortunately destroyed, but CyberLife transferred its memory and sent me to replace it. This incident should not affect the investigation. Oh, Jesus. Hank! In my office! Vstoupíte poslouchat, proskoumat kancelář? Ale jo, jdem s ním. Bez sranda. I've got 10 new cases involving androids on my desk every day. We've always had isolated incidents. Old ladies losing their android maids and that kind of crap. But now, we're getting reports of assaults and even homicide, like that guy last night. This isn't just CyberLife's problem anymore. It's now a criminal investigation and we've got to deal with it before the shit hits the fan. I want you to investigate these cases and see if there's any link. Why me? Why do I gotta be the one to deal with this shit? I am the least qualified cop in the country to handle this case. I know jack shit about androids, Jeffrey. I can barely change the settings on my own phone.
Everybody's overloaded. I think you're perfectly qualified for this type of investigation. Bullshit! The truth is, nobody wants to investigate these fucking androids, and you left me holding the bag. CyberLife sent over this android to help with the investigation. It's a state-of-the-art prototype. It'll act as your partner. No fucking way! I don't need a partner, and certainly not this plastic prick. Hank, you are seriously starting to piss me off. You are a police lieutenant. You are supposed to do what I say and shut your goddamn mouth. You know what my goddamn mouth has to say to you? Okay. Huh? Okay. I'll pretend like I didn't hear that. So I don't have to add any more pages to your disciplinary folder, because it already looks like a fucking novel. This conversation is over. Jeffrey, Jesus Christ, why are you doing this to me? You know how much I hate these fucking things. Why are you doing this to me? Listen, I've had just about enough of your bitching. Either you do your job or you hand in your badge. Now, if you'll excuse me, I've got work to do. Však ona to říkala tak, jak říkal, že byl v Matrixu, ne? Tak ona tam, on tam přece to... Ona to přece říkala, že tvůj předchůdce byl zabit, ale pozitivně, Anderson... I wonder whether Lieutenant Anderson is really the best person for this investigation. Hey, I don't need a machine to tell me how to handle my men, okay? So get the fuck out of my office. Have a nice day, Captain. Blbý je, že prostě občas tě ta možnost, co zmáčknout, je taková, nevíš, co se stane, takže je to trošku hop nebo trop. Není to úplně to, co bych se rozhodl já. Jo, prostě odstrčit tam toho a zabili jsme, skoro jsme ho zabili, že jo, to je. Tak nic, jdeme na to. S pochopením, nový Connor, jdeme na to. I understand the destruction of my predecessor may have been unpleasant for you, Lieutenant. I'll do everything I can to make sure it doesn't happen again. Now that we're partners, it would be great to get to know each other better. Is there a desk anywhere I could use? No one's using that one. Pes, basketbal, hudba, anti-androidovec, co dáme? Zeptáme se ho na hudbu. Na hudbu. Do you listen to Knights of the Black Death? I really like that music. It's full of energy. My ho tak akorát naštvem. You listen to heavy metal? Well, I don't really listen to music as such, but I'd like to. Stoupili jsme u Hanka, OK. Zeptáme se ještě na psa. You have a dog, right? How do you know that? The dog hair is on your chair. I like dogs. What's your dog's name? What's it to you? Úplně nepomohlo. Sumo. A pomohlo. I call him Sumo. Co je Fowler? Zeptáme se ještě na basketbal? Zeptáme se na anti-androidovec. A lot of people don't appreciate having androids around. I was wondering, is there any reason in particular you despise me? Yeah. There is one. Aha. Se nepovedlo úplně. Tak basketbal ještě zkusíme. A nebo dáme čas. I was wondering. Do you always arrive at the office at this time? To jsem nechtěl. I arrive when I arrive. Stop busting my balls, okay? Co to je čas? Co to je za otázku čas? Nic, jsme tady o to, abychom se dali do práce, tak se dáme do práce. I'd like to take a look at them. Terminals on your desk. Knock yourself out.
Zmizení. Nahlásil zmizení sexuálního androida. Zničen. Pokus o vraždu. Domyslel se otce Karla Manfreda, do svědectví otce šlo k prudké hádce mezi synem a domácím androidem. Android pravděpodobně prototyp neznámý model i server číslo byl na místě zničen za sovnici policisty. To jste on, ten Karl. Tady máš vraždu. Tady měl být zmizení, že jo, a ne to, ale vražda, to už je blbý, no. Tělo oběti nalezl přítel, který přišel na návštěvu, ten zavolal záchrannou službu, který na místě potvrdila smrt následkem zranění střelnou zbraní. Vražená zbraň mohla patřit oběti. Android oběti model nebyl na místě činu nalezen a je hlavním podezřelým. To je bohužel... bohužel ona, no. First dates back 9 months. It all started in Detroit and quickly spread across the country. An AX400 is reported to have murdered a man last night. That could be a good starting point for our investigation. Take a look at these samples yet? Lab report says they I know you didn't ask for this investigation, Lieutenant, but I'm sure you're a professional. Why don't you go fuck yourself? I've been assigned this mission, Lieutenant. I didn't come here to wait until you feel like working. Listen, asshole. If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off. Or things are gonna get nasty. Lieutenant? I'm sorry to disturb you. I have some information on the AX400 that killed the guy last night. It's been sighted in the Ravendale district. I'm on it. Trošku jsem ho popíchnul, no. Hanke si paďák. Takový pohodář prostě, no. Čekání na Hanka nedopadlo úplně podle představ, ale super. No nic, přátelé. Viděl bych to na pokračování zítra. Co vy na to? Teď je to takový univerzální, takový neutrální, teda bych chtěl říct. A necháme si zase čistou hlavu na zítra. Co? Protože myslím si, že od teď to zase začne trošičku. Takže teď je ten správný čas přestat streamovat. A myslím si, že zítra budeme mít aspoň spoustu sil na to. Spinkat, přesně tak, 1 hodina. Já bych klidně jel dál, jako není problém, jo, ale přijde mi to prostě strašná škoda to jakoby odzývat, jo, že fakt člověk to potom tu už trošku spí. Takže zítra počítejte s tím zase kolem té 9. Tentokrát už začneme opravdu 9, doufám, protože ta hra, doufám, nebude žádný upgrade nebo něco takového. Takže nezačneme až v 10 kvůli problémům. Ale... super, já jsem jako z té hry nadšený, je to krásný film, dokud nám bude ležet v hlavě, tak zítra ho dohrajeme, jo, takže počítejte zítra s tím, že ho dohrajeme. Já teda potřebuji zítra něco nahrát, takže je možný, že třeba o 9:30 začneme, ale nebude to nic jako extra pozdě. Mějte se krásně, přeji vám dobrou noc a moc krát díky, že jste se koukali, ahoj a zítra, čau.